V Muzeu pražského vodárenství se jako každoročně konal Den otevřených dveří. Zájemců přišlo požehnaně a bylo se opravdu na co koukat. My Den otevřených dveří pořádáme dvakrát ročně, a na jaře, většinou v březnu, a na podzim, většinou v říjnu. A jsou to události, které jsou vázané k mezinárodním svátkům. V březnu je to Mezinárodní den vody, teď na podzim je to Evropský den technického dědictví. Muzeum nabízí skutečné skvosty, a to například vodovodní potrubí z antického období, část hradního vodovodu z doby Rudolfa II. Či model čerpacího soustrojí s rukou českého vynálezce Josefa Boška. Zároveň myslí i na současnost. Například pro děti jsou připraveny interaktivní hry na moderních dotykových obrazovkách a pro vozíčkáře k dispozici schodoles, který umožní bezproblémový přístup do expozice, jež je koncipována také jako bezbariérová. Překvapení je vlastně náš největší exponát, když pominu samotnou vodárnu, a je to takzvané Gatrovo kolo, což je čerpací stroj ze severních Čech z obce Pavlovice, který fungoval v roce mezi lety 1902 až 1975, a je to vlastně originální čerpací stroj, který se zachoval, byl opraven a nám sem dlouhodobě zapůjčen. My ho spouštíme, protože se ho povedlo opravit natolik, že je možné ho pustit. Ne tedy s jeho původním pohonem, to je na vodní kolo, ale má na elektromotor. Historie Muzea pražského vodárenství sahá až do roku 1952, kdy první návštěvníci zamířili do suterénních prostor v tehdejším sídle pražských vodáren na Národní třídě. Do areálu vodárny v Podolí se přestěhovalo v roce 1996. O rok později byla expozice s výstavní plochou o rozloze 800 metrů čtvereční s depozitáři a přednáškovým sálem slavnostně otevřena. Pro televizi Praha Veronika Kuželková.